Ahoj. Mrkneme se spolu pod víko menší krabičky, která skrývá blafovací hru jménem Vzhůru do podzemí. Tuhle hru na český trh přineslo vydavatelství Rex Hry. Jedná se o hru určenou pro 2-4 hráče. Herní partie zabere do 30 minut a doporučený věk hráčů je 10 let a víc. Tak, mrkneme se, co v takové krabice najdeme. Jsou tu pravidla. Pravidla mají 12 stráneček, včetně vysvětlení jednotlivých předmětů, soupisu nestvůr, co zde najdeme, a samotný pravidla a průběh hry jsou vlastně tady na 3 stránkách a kousek, 3,5 stránečky. To je vlastně celý průběh hry. Hej, máme ještě nějaký základní setup, jak se nachystá hra, a soupis komponent. A to jsou vlastně celý pravidla. Tak, kromě pravidel, tu máme kupku karet. Šup. Tak. Máme tady 4 přehledové karty. Na té přehledové kartě vidíme, co všecko je ve hře za příšery. A v jakém počtu? Ale když jsou 2, tak jsou tam 2x. Jedna hlavička znamená, že je tam jenom jednou. A symboly za nestvůrama jsou zbraně, které přímo danou nestvůru zničijou, zabijou, zneškodní. Tak, karta je oboustranná. Je na ní to samý z obou stran, jen se liší barvou. A to kvůli tomu, že nám ukazuje i stav hráče, neboli počet jeho zranění. Když je světlá barva, člověk ještě zranění nedostal. Jakmile jednou se mu podaří umřít v podzemí, otočí na červenou stranu, kdyby umřel v podruhé, úplně vypadává ze hry. Tak, pak tady máme karty bodovací, vítězství, karty vítězství. Zás obou straně stejné, jen na počítání, kolikrát hráč zvládl projít podzemím úspěšně, přežil průchod. Tak, a teď tu máme kupičku nestvůr. Tak, těch by mělo být 13. Ze zadu samozřejmě všechny stejný, vstup do podzemí, a tady už se nám lišijou jednotlivýma příšerama. Každá příšera vidíme, že má svoji sílu, to je množství, kolik vám ubere životu, když na ní narazíte a nezvládnete ji zneškodnit daným předmětem, který je tu taky znázorněn. To jsou všechny nestvůry. A pak už tady máme jen takovouhle kupku žetonů kartonových, který znázorňují jednotlivé hrdiny a jejich vybavení. Takže tady máme zlodějku a zlodějčino vybavení. Tak, jsou vybavení, které buď to zvládnou přímo zabít nějaký druh příšer, nebo vám dávají určitý počet životů navíc.
Tak, pak tady máme dalšího hrdinu. Čaroděje. A zase čarodějovo vybavení. Tak, další hrdina je barbar. A jeho vybavení. Tak, a tady máme rytíře. Rytířů, zbroj. Dračí kopí, který zabíjí draky. Jít, pochodeň, magický meč a svatý grál. Tak a to je úplně všechno, co najdeme v krabičce. Pro všechny milovníky promodílků a různých pidi rozšíření se dá sehnat i hrdina jménem Ropušák, který nemá vlastní vybavení žádný, ale dá se skombinovat právě s libovolným vybavením těch předešlých hrdinů a v základu má jenom jeden živůtek. Tak, k tady tomuhle tomu Ropušákovi se dá dostat tak, že rozbalíte hru Cirkus na kolečkách, kterou také přináší Rex hry, a právě uvnitř je schované ono promo překvapení ke hře Vzhůru do podzemí. Tak, to máme všechny komponenty a zkusíme rychle mrknout na to, jak se hra hraje. Tak, v každém kole se hraje vždycky jenom za jednoho hrdinu. Tak, tady si nachystáme třeba Barbara. Barbara a jeho vybavení. Tak, každý hráč samozřejmě dostane přehledovou kartu. Nachystá se kupka Nestvůr. A máme připravenou hru. Tak, v každém tahu hráč, který je na tahu, má možnost udělat dvě věci. První možnost je vzít kartu, tajně se na ní podívat. Samozřejmě tak, aby nikdo jiný z hráčů neviděl, co si líznul. Až zvládneme to zaostřit, tajna goblinka. Možná taky ne. A už tady vidíme, že mrkne, prohlídne si jednu kartu a má dvě možnosti, které s tou kartou může udělat. Buď to ji nachystaj pro daného hrdinu do podzemí a hrdina příšeře bude muset čelit. A nebo druhá varianta je, že si kartu nechá vyloženo před sebou. Zabíjejí ještě dříve, než vlastně by se příšera měla dostat do podzemí, ale zaplatí za to některým z vybavení hrdiny. Takže tady třeba vezme pochodeň a zaplácne právě pochodní danou příšeru. V tomhle je celé kouzlo blafování, že můžete zabíjet lehké příšery předmětama, který by zvládli zničit právě nějaké silné příšery, a naopak tvářit se, že semka dáváte nějakou jednoduchou příšeru a přitom tam dát nějakou silnou. Takže to je první varianta, co můžete ve svém tahu udělat. Vzít kartu a dát ji buď do podzemí nebo odstranit. V případě, že už není žádné vybavení, že hrdinovi by nezbylo žádné vybavení, tak už rovnou musí jít do podzemí. Taková karta. A druhá možnost je pasovat. Jste-li na tahu a řeknete pasuju,
Nechci do podzemí přidávat žádnou další nestvůru. Prostě v tomhle kole končíte. A už znova nebudete mít možnost lízat nebo jakkoliv zasahovat do hry. Ve chvíli, kdy dojde kupička a ještě by hra bylo ve hře více hráčů, tak automaticky kdo má být na řadě a vzít nestvůru, tak samozřejmě nemá, už není odkaď brát, takže musí rovnou pasovat. Tak, další hráč zase podívá na příšeru. Tentokrát ji třeba dá do podzemí. Třetí hráč vezme příšeru, pošle ji do podzemí. Zas první vezme a zničí dalším vybavením nestvůru. A takhle tak to jde, prostě tak dlouho do kolečka, dokud se postupně nepozabijou všechny možné příšery a vybavením se nezaplácají a ostatní to nevzdají. Tak, ve chvíli, kdy zůstane poslední člověk, který nepasoval, zůstane poslední ve hře, tak v tom okamžiku okamžitě jde do podzemí. Jít do podzemí znamená, že si sečteme, co zbylo za vybavení, jaký má danou hrdina výbavu. Takže aktuálně má 8 životů a má zbraň, která zvládne zabít golemy. To je jeho veškeré vybavení a jde se podívat do podzemí, co se na něho tam ukrývá. Takže lízne první kartu, podívá se, je tam nachystaný golem, nicméně golema zaplácne právě tady kladivem, takže se mu nic nestalo. Mrkne se na dalšího, tenhle ten má sílu 3, nemá žádnou zbraň, kterou by ho zvládl zabít, takže Barbarovi ubere 3 životy, což znamená, že Barbarovi jich zůstalo 5. Tady už žádná nestvůra v podzemí není, takže Barbar prošel úspěšně celým podzemím, dostane za to kartu vítězství a hraje se znova. Nachystá se další partie, může se změnit hrdina, může se nechat stejný hrdina, zase se všechny nestvůry zamíchají do hromádky a jede se znova. A vlastně tyhle ty jednotlivý kola probíhají tak dlouho, dokud jeden z hráčů nezíská právě 2 vítězné karty, tudíž dvakrát projde úspěšně podzemím, anebo naopak, když by hráč nezvládl projít podzemím a příšery by mu ubrali víc životů, než mu zbylo, takže by se dostal na nulu anebo jakudy i do mínusu, tak v tu chvíli právě tady na téhle z té kartě si označí, že jednou byl zabit v podzemí, jednou byl přemožen nestvůrama a při druhým takovýmhle průchodu podzemím, kde by opět měl utržit další zranění, neúspěch, tak úplně vypadává celý hráč ze hry. Takže buď to se dá vyhrát právě na 2 vítězství, anebo na to, že poslední zůstanete ve hře a ostatní spoluhráči pomřou. A to je celá hra. Tak, já doufám, že se vám video líbilo, že se rádi mrknete zase někdy na nějaký další a případně klidně video sdílejte, lajkujte a podobně, ať mám nějakou odezvu, že na videa koukáte, že se vám líbijou. Takže u příští nějaké další hry zase někdy. Ahoj.